Zdravím všetkých tu na oslavě. Máte svoji narození. Jsem tu spal, jo. Já tu mohu spat taky. A dnes vám zahraju taký song. Jmenuje se Orchidej z chaluty. A proto budeme všichni ven, nebudem tu sedět, jak je to ten. Zahražeme na kytaru svému klukovi a kamarádovi a ostatní žerou chleba. Šťávy nasadou z nějakého hrnta. A já jdu domů, podívám čas. Pojďme. Máme stále kapice, tak tu chodíme, dáme si guláš. Dobrou chuť, děvčico, tebe se nám to vůbec nezvadí. Chceš taky? Budeš mít z toho závratě.